krásný den. Jsem ráda, že jste si zapnuli televizi V1. Startuje další Express Pardubic. Vědecký tým Univerzity Pardubice slaví úspěch. Objevil totiž metodu, která dokáže přesněji a rychleji diagnostikovat rakovinu slinivky. Metoda byla navíc zveřejněna v prestižním časopise Nature Communications a jedná se tak o druhý článek univerzity během jednoho roku. Doposud dokázali lékaři odhalit rakovinu slinivky většinou až v posledním stádiu, kdy byla šance na uzdravení minimální. Tým pod vedením profesora Michala Holčapka z Pardubické univerzity ale objevil metodu, díky které lze tento druh karcinomu odhalit už na začátku. Po několika letech se podařilo dosáhnout toho, že jsme zjistili, že pro některé typy rakoviny umíme rozlišit na základě lipidomické analýzy krve ty pacienty s vybranými typy rakoviny od zdravých dobrovolníků s úspěšností přes 90%. Na výzkumu se podílelo dohromady 10 lidí, někteří z nich byli cizinci a i když nemají tady takové platové podmínky jako v zahraničí, chtěli pod profesorem Holčapkem pracovat. Byl velmi milý a zdvořilý a říkala jsem si, že by bylo skvělé pracovat po doktorském studiu v jeho týmu a pokračovat tak v práci s touto metodou. Je to skvělé, protože Michal Holčapek je skvělý vědec a má dobrý tým a já si tady můžu zlepšit své znalosti. Do praxe by se metoda mohla dostat do 2 let a pomáhat tak při léčbě zhoubných nádorů. Náklady na energie rostou a proto za ně chtějí Pardubice ušetřit. Plánují kvůli tomu rozšířit takzvaný energetický dispečing, který už ve městě funguje od roku 2015. Jedná se o systém, který dokáže v reálném čase vyhodnotit a včas odhalit havarijní stav energií. První budova, na které to bylo nasazeno, je základní škola na Studánce, která je pavilonového typu. A právě díky tomu dispečinku se ukázalo, že tam někdy dochází ke kontinuálnímu úniku vody. Následně se ukázalo, že tam může dojít k úspoře roční třeba 50 tisíc. Na základě průběžných informací z dispečinku město navrhuje opatření, která pomohou k úsporám. Zatím je systém na 4 budovách. Magistrát ho chce ještě rozšířit. V té finální části by se mělo jednat o 60 budov, které vlastní město Pardubice a celkové náklady budou kolem 4 milionů korun. V minulém roce Pardubice za energie zaplatili 30 milionů korun a po zdražení jim hrozí náklady až 90 milionů. S dispečingem by mohli ušetřit stovky tisíc i miliony. Sociální služby města Pardubic letos dostanou od magistrátu víc peněz než minulý rok. Radnice tak chce služby finančně podržet v době energetické krize. V minulém roce dostaly sociální služby od města přes 45 milionů korun na provoz. Letos je to téměř 48 milionů. Za měsíc se přitom náklady vyšplhají přes 20 milionů. Finance jim tak pokryjí výdaje zhruba do půlky března, než přijdou další dotace například od státu. Standardně největším naším nákladem jsou mzdové náklady, včetně odvodů samozřejmě, takže tam vlastně, když k tomu přičtu i ostatní mandatorní náklady, tak se dostáváme téměř na 90% nákladů a nebo mandatorních nákladů a ty ostatní věci jsou samozřejmě opravy a běžné nákupy zařízení, které potřebujeme. Činnost sociálních služeb města Pardubic zahrnuje provoz 2 domovů pro seniory, 1 domova se zvláštním režimem, denního stacionáře a zároveň i městské pečovatelské služby. Takže té péče, kterou poskytuje tato organizace, je skutečně mnoho. Další finanční podpora pak putovala do 65 sociálních nebo zdravotních služeb, které město nezřizuje, ale na jeho území působí. Ta částka je přes 20 milionů korun, které rozdělujeme například službám, jako je pečovatelská služba, osobní asistence, odlehčovací služby. Město také dále podpořilo organizace, které poskytují chráněné bydlení nebo krizovou pomoc. Touto reportáží dnes končí Express Pardubic. Rozhodně ale zůstaňte u obrazovek a zachovejte nám přízeň. Na viděnou.